tady tisíce komnat. Je to tu jedno veliké bludiště. Fakt moc pěkné, tedy kdybychom neměli zrovna problémy. Ahoj, takže ti ta zrůda nesežrala? Vzít Blanka, Blank znát tunely, tajná chodba, Blank důležitý. Ten je miloučký. Tunel, jo, pod příkop. Mříže? Ne. Uhnětek. A pak, že se dá pašerákovi věřit. Obchodník. Co si vlastně zač? To on velí rebelům. Ty, že jsi vůdce rebelů. Zdržím je, jak nejdýl to půjde. Ne, nemáš žádnou moc. Uhlídat síť je důležitější než život jednoho povstalce. A mimochodem, jmenuji se Kaleb. To je ale fešák. Čau, Hádě! Vrátím se pro Kaleba. Ne! Umím lítat rychleji. Tebe by předhonilo i kulhavý kuře. Díky. Dávej bacha. Pojď, udělám si z tebe šrajtofly. Na který straně chceš mít jezdit? Překvapení! Páni, se štíhá. Máš nějakou holku? Protože Cornelii se moc líbí. Kde je ta Haylin? Promiň. Chápete, co jsme dokázali? To byla fakt paráda a týmová práce. Co to máš na tváři? No, ale přehoupli jsme se přes vodní příkop a trefili rovnou do zdi prásk.
Jaká nebezpečí u vás číhají? No, třeba školní obědy. To byla vážně paráda. Bojovali jsme a lítali a pak ten slizkej trpaslík utek do kanálu. A nestane se mu nic? Jestli se dostane do sprchy v tělocvičně, přecházím na jinou školu. Ale byla to jízda. Hele, udělala jsem zkratku z našich jmen. Viď, čarodějka? Ale hlavní je, že ten zloduch nedostal naší novou kamarádku. Jo! Ale princ Phobos nechtěl Vil. Cože? A co chtěl? Chtěl její sílu. A vím určitě, že se s tím, že ji nezískal, nespokojí. Pro Jetex vyrobila DV agentura v roce 2005.